Melanie é mais lado. Až taky přání pro Zdeničku. Zdenice? Ať se jde. Taky tak, že jo, asi. Bylo tady jedno přání od jejího manžela, prej lepšího. Počkej, já vás budu zítra vydírat. Je tady nějaký přání pro Zdeničku? No asi, že jí jsem všichni, viď. Všechno nejlepší přejeme Zdeničce. A bylo to krásný, moc děkujem za všechno. Povedlo se jí to. Je rum buď moc velký, nebo moc malý. Bylo to moc krásný tady všechno. Je to hezký. Super. Mladá paní, máte nějaký přání pro Zdeničku? Dám si jedno pivo. Má přání, takže má přání. A dám sem ty panáky. Kdo chce? Tak já se zeptám. Zeptáš se? Určitě, jo. To víš, že jo? Nějaký přání pro Zdeničku? Malý, velký? Jo, velký. A já si dám... Fernítka. Pechrovku. Dobře, ty? Jo, přání pro Zdeničku. Aha. Užij si to, holka, užij. Ano, slyšíš to? Jo, tak já si to užiju. Dobře, vy? Nějaký přání pro Zdeničku? Děkuji. Je to bezdaně. Přání pro Zdeničku? Co jim mám říct? Cokoliv. Ať je zdravá, ať je šťastná. Jo, jako já jsem myslel, jestli já mám nějaký přání. Od tebe. Ne, pro Zdeničku. Jo, pro Zdeničku. Ano, ať se jí všechno daří. Ať se jí všechno daří, co si přeje. Tak ať žije, když už je tak stará. Takže to vystřihneme. No ale já jsem starší ještě. Vystřihneme hlavně lásku. Hlavně lásku a zdraví. Zdraví. Tak co máš tý lásce, co říct, hele? Prej hodně lásky. Přeju jí milionovýho chlapa. Má už. A ti na něj. Vyřídí mi to. Vyřídí. Muzika, vole. Jaký přání pro Zdeničku? Co? Přání pro Zdeničku. To bylo šťastná. Dobře, vyřídí. Aby jí měla moc hodně. Vyřídí. Přání pro Zdeničku. Tak nejlepší Zdeničku. Přání pro Zdeničku. Přání pro Zdeničku. Všechno nejlepší a ještě jednou tolik. Hej, dobře mi. Přání pro Zdeničku. Já vím, jak si to říkala. Pardon. Chiquitita. Dobře vy. Promiň. Jak to potřeba vypadá?